Tak, chtěl bych se s váma podělit o jednu radu. Přišel jsem na způsob, jak se dá efektivně, jednoduše doma opravit tiskárna od Canonu, která vám píše známou chybu B200. Zkusíme zapojit tady ten kousek do elektriky. Podíváme se, jestli tenhle kousek, ten už nám asi nepůjde ani zapnout. Každopádně napájení je v pořádku. Takže i v případě, že vám už po chybě B200 nepůjde tiskárna ani zapnout, tak máme následující návod. Budeme potřebovat šroubovák, křížový samozřejmě. Potom je nutný mít vevnitř, pokud vyjedeme takhle s barvou náplně, nějak, aby to bylo aspoň trošku vidět. Musíme tam mít ty náplně originály. To je podmínka. Musí to být originál od Canonu. Jakmile to není originál, tak to nefunguje. Tak, zacvakneme zpátky. Náplně máme. Další důležitá věc je papír. Jo? Mít tam papír. Aspoň 3-4 archy. Takže, pokud máme barevnou náplň, máme tam i papír. Stačí zavřít tiskárnu. To je důležitá věc. Odpojit USBčko. Odpojit napájení. Myslím, že to odpojení by prospělo hlavně, pokud máte nový zásuvky. A jednoduchá věc, jo. Otevřeme dvířka. Tiskárnu pevně uchopit. No, je opravená. No, můžeme pokračovat ve vlastní opravě. To nám už teďka nezabere tolik času. Důležitý je mít tam zkrátka ten tonér, tu barvu.